Arab. Znal jsem jednoho kluka. Byl napůl Arab. Vyprávěl historku o tom, jak na Sahaře sežral dvě kila velbloudích hoven. Bral opiáty. Na drogách je všechno možné, promluvil můj vnitřní monolog a uvěřil se mu. Trávili jsme spolu nějaký čas v blázenci, v té pohádce, továrně na naději. Už si ani nerozumím se smažkama, změnili mě drogy, a změnila mě léčba. Jsme děti přehozené, překopané, zanechané k adopci před dveřmi chladného zmateného světa. Alibismus se nevyplácí.